byla taková náročná, dostali jsme jednoduchý góly. Hrali jsme zbytečně složitě, no a pak jsme přešli na jednodušší hru a bylo to znát, no. Druhý půli jsme měli zase víc než na sobě slav, takže myslím, jako, že jsme jako konci přehráli a mohli jsme v pohodě vyhrát. Takže jako škoda, určitě mě i kluky mrzí, že jsme jako nevyhráli, ale jako Sobislav je těžký soupeř, takže jako bereme i tohleto.